je síla, vole. To je mazec, vole. Teď dáme přednost klukům. Jasně. A to, že stojí jak čuráci, tak nejezdí dost tak, vole. Ty krávo, tady lítám. Vůbec se toho neboj. To co on to dáme taky, ne? Jasně. Na čistotu. Zelda se nestane. Vy jste byli v sedmičkách kájo včera. Říkal Mila, že to bylo zábavný. No, vypadá tady, vole. Vůbec nevím, co tam je. Ty vole, tady je docela díra, vole. Ty krávo, tam není nic vidět, vole. Tam asi ne, vole. Se tam podíváme napřed. Máte ji očeknout? Ty vole, tady se nedá otvírat dveře. Vole, prej, skoč to, vole, podívej se na něj na sráče, ty vole. Jde jak posranej, ty vole, bude navádět, vole. Wranglerista, vole. Wranglerista, vole. Chytrý umí být každej, ty vole. To je ono, vole. Jsi jenom tohle? Ty vole, Charlie, to taky nevypadalo. Ty vole, tady s kejsnem. To nevypadalo úplně. To je dobrý, vole. Myslíš, jo? To už stejně nevycouváme, vole. Teď už jdi dopředu. Tak to jde, ty vole. Ty krávo! Ty krávo, Bacha na to kolo, ať se ti tam nezaboří, doleva, doleva. Ty krávo, vole. Tak to asi jde, vole. Ty vole. Tak to jde, vole. Ty vole. Ne, Charlie, tam nechcem. Tam nechcem, vole. Ne, tady je to dobrý, vole. Hele, dívej. Ale... Jo, tady máš kolečko, vole, není, vole. Ty krávo, dobrý, vole. Jo, šotolinka, ty vole, jasně. Nekecej, vole. Ty. Tak to jo, vole. Jo. Ty mě mám tam pozej! Ty pičo!